Estetická výchova. Cílem není přesvědčovat, jak důležitou disciplínou estetická výchova je, nýbrž bychom my, studenti sami, svými vlastními zkušenostmi měli k tomuto názoru dojít. Do popředí je postaven námět pro tvůrčí aktivitu. Práce s námětem rozvíjí estetické dovednosti a estetickou citlivost. Estetická výchova by měla být jejich průvodcem ve světě, s jehož pomocí se naučíme objevovat, vnímat a hodnotit krásu i její opak. A také něco krásného vytvořit, i když to nebude umělecké dílo, ale třeba dobře zařízený byt, vkusné oblečení, bezhledné vystupování. Které ve vyučovacích hodinách řešíme, jsou prověrkou fantazie, citlivosti, ale i logického myšlení a někdy i trpělivosti. A jsou zde práce, které jsme vytvořili. Malba, kresba, koláž a asambláž.